5. května byla zahájena výstava členů fotografického kroužku ze stanice techniků Vyšehrad. Vernisáž byla zahájena v Městské knihovně Praha v Korunní ulici. Fotografie budou vystaveny do 12. června s volným přístupem. Po kolikáté se takováto výstava koná? Tato výstava se koná již po třetí. Je o kroužek fotografování velký zájem? Já myslím, že asi ano, když se koukneme kolem nás. Od kolika let mohou děti do tohoto kroužku chodit? Na můj fotokroužek mohou chodit děti od 9 let do 15, ale je to prostě i na mě, jestli ho přijmu, když je mladší. To už je pak individuální. Je těžké naučit se dobře fotit? Záleží na přístupu toho člověka, který fotí. Jo, když má prostě o to nějaký zájem, tak se naučí takový ty základy během nějaký doby, ale musí prostě fotit, jinak to nejde. Účel této výstavy je vlastně motivace těch dětí na tom fotokroužku, aby se snažili fotit hezké fotky, protože výstava je to asi nejlepší pro toho fotografa, aby se vlastně ukázal svoji prezentaci ostatním a měl z toho radost, že z toho ostatní mají vlastně taky radost. Přejeme nováčkům i pokročilým hodně úspěchu a radosti s fotografováním. Matěj Lochman, TV Inbox.